Nemastli. Namaste. Začínáte vyzývateli. Dobrá. To bylo těžší, než jsem si myslel. Blikající dildo. Úžasný tah. Ale, já na to musím dát úžasný counter. Mangrove slap. To jsem dlouho neviděl, tento tah. Naposledy při turnaji. Jméno si domysli, tak. Ale taky jsem viděl, jak se to pěkně dá vykantrovat. Naprosto skvělým způsobem. Barel, do kterého dám přesně 64 a 3 bloky aluritu. Úžasný tah, pane. Ale na to existuje perfektní counter. A bohužel pro vás je to hlína a keř. Moudré rozhodnutí. Na to já mám další counter. Rozšíření hliněného pole. Dodávám jeden tah navíc. A na to rozšíření pole dám mushroomky. Skvělý tah, upřímně. Já pokračuji položením červené terakoty. A to mi dává 2 tahy, protože červená terakota ti dává 2 tahy. A na to položím armor stand. To je v píči. Skvělý tah, pane. Já zneužiji armor stand. Tím, že se dobrovolně udělám velmi riskantní tah, který se mně povedl a viděl jsem ho na turnaji v Tokiu roku Píchej mě z boku. Udělám velmi riskantní tah, kdy se zbavím svého armoru a obleču tento konstrukt a do barelu vložím 1 jabko navíc. Úžasný tah, ale bohužel pro vás. Tohle byl hrozně špatný tah. Protože snažit zničit to nejde. Kurva. To se ti nestalo. Kamo, já jsem úplně strašně doufal.